ještě bylo, to bylo 21. Vážení sportovní přátelé, přivítejme aktéry dnešního mistrovského utkání první a třídy mezi domácím celkem FK Darkovičky a PS Odbor Štěpánkovice. Dnešní soupeř vyhrál u nás na našem areálu dlouhých 24 let. A to bylo v ročníku 91-92 v první B třídě. Na podzim jsme porazili doma Štěpánkovice 5-0 a na jaře ve Štěpánkovici jsme hrali nerozhodně 2-2. Umístění obou celků v tomto ročníku bylo druhé místo náš fotbalový klub a páté místo Sokol Štěpánkovice. To máme zprávu z naší kroniky. Hey,
Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď!
Thank you.
Pojďte se!
Balón.
chlapa, každý chlapa, pojdu. Hej. Ježiš, no.
co vy tam robíte? No. Co vy tam chlapi robíte? Jemu, jemu! Hlomej to nemá čekaj po ní přihrať, to všechno branka do výkonu, no teď na to se nedá dívat. Pojďme tady oba do útočníci taky! Běž do předku, syn! To nějaká cipra.